Sůl, jo, ta věc, co máme všichni v kuchyni, je absolutně klíčová pro život. Ale, a to je to velké ale, ve veterinární praxi se s ní stává tichý a překvapivě častý zabiják. Jak je to vůbec možné? Pojďme se na to dneska mrknout. A to je přesně ta otázka, o kterou tu jde. Jak se něco tak základního, něco, co potřebujeme k životu, může zvrhnout v smrtící toxin? Ta hranice je fakt tenčí, než by se mohlo zdát. Společně odhalíme ten mechanismus, co za touhle děsivou proměnou stojí. Takže sůl je naprosto přirozená součást potravy. To je jasný. Do krmiv se přidává běžně, obvykle tak kolem 0,5 až 1%. Víte, hlavně, aby to zvířatům víc chutnalo. Jenže, a to je alfa a omega všeho, její toxicita je stejně jako u spousty dalších látek čistě a jenom o dávce. Všechno je to o množství. A teď pozor. Tady přichází ten nejdůležitější fakt. Tohle nejsou nějaké náhody. Vůbec ne. Uvědomme si, že hospodářská zvířata jsou na nás 100% závislá. Na tom, co jim dáme. A to znamená jediné. Příčina je skoro pokaždé naše chyba. Naše selhání. Prostě nedostatečná péče. Dobře. Takže jak přesně k té otravě solí dojde? Existují v zásadě 2 hlavní scénáře. Výsledek je sice dost podobný, ale cesta k němu, ta se může zásadně lišit. Takže máme tu ty 2 scénáře. Ten první, to je takový přímý útok. Zvíře se prostě dostane k hromadě soli a spořádá jí. Absolutně nejhorší je to v tekuté formě, protože to se vstřebává skoro okamžitě. Ten druhý scénář, ten je mnohem zákeřnější. Zvíře žere úplně normální krmivo s normálním obsahem soli, ale nemá přístup k vodě. A výsledek? No, je v podstatě stejný. Nebezpečně vysoká koncentrace sodíku v těle. A teď se dostáváme k jádru pudla. K tomu, co je na tomhle celém vědecky tak fascinující a zároveň děsivé. Co se sakra děje v těle, když ta hladina soli vylítne nahoru? Ten útok je veden na ten nejcitlivější orgán, jaký existuje. Přímo na mozek. Představte si to takhle. Spousta sodíků se dostane do krve. Tělo to chce okamžitě vyrovnat a tak spustí proces zvaný osmóza. Je to, jakoby zapnulo neviditelný vysavač, který začne vysávat vodu přímo z mozkových buněk. Ty buňky se logicky začnou zcvrkávat, dehydratovat a jak se smršťují, tak se odtrhávají od jemných krvních cév okolo. Tohle napětí ty cévy prostě roztrhá. A co následuje? Krvácení a světě div se paradoxně otok, který pak tlačí mozek proti lebce. A to je ten fatální mechanismus. Co je na tom ale fakt neuvěřitelné, je to, jak se tělo snaží bránit. Když je to rychlá akutní otrava, tak je to prostě moc rychlý. Obrana nestihne naskočit. Tečka. Ale pokud se ta hladina sodíku zvyšuje pomalu, třeba několik dní, mozek má čas a aktivuje takový svůj tajný obranný plán. Začne si vyrábět vlastní vyrovnávací molekuly, vědecky se jim říká idiogenní osmoly. Tyhle látky v podstatě zvýší hustotu uvnitř buňky, takže ta buňka si dokáže udržet vodu a nesmrští se. Je to naprosto geniální adaptace, ale i ta má bohužel svoje limity. Dobře, takže koho se to týká nejvíc? Kdo je v největším riziku? Protože rozhodně si v tomhle nejsou všechna zvířata rovna. Pojďme se podívat na ty klíčové faktory. První a zásadní věc – strava. Konkrétně poměr sodíků a draslíku. Masožravci to mají zhruba 1:1, takže ta rovnováha je křehčí a snadněji se naruší. U přežívavců je to 1:10. To už je pořádný bezpečnostní polštář. Pak je tu věk. Mláďata jsou obrovsky riziková skupina. Jejich chuťové buňky nejsou vyvinuté, takže nedokážou poznat, kdy přestat. Sežerou v podstatě cokoliv. A do třetice laktující samice. Logicky produkují mléko, takže ztrácejí obrovské množství vody a riziko stoupá. A když se podíváme na ta čísla, ty rozdíly jsou prostě gigantické. Pro krávu může být smrtelná dávka i 3 kg soli. Ale u slepice? Tam stačí jenom pár gramů. A pro kočku? Tam je nebezpečných už 5 gramů. To je míň než 1 čajová lžička. To nám naprosto jasně ukazuje, jak neuvěřitelně specifická ta toxicita pro každý druh je. Tak jo, víme, jak to funguje a kdo je v ohrožení. Ale jak se pozná, že se něco takového děje? A hlavně, co se s tím dá dělat? Na to se teď podíváme v naší závěrečné části. A ty příznaky se dost liší podle toho, o jaký typ otravy jde. U té přímé, rychlé otravy to začíná klasicky. Zvracení, průjem. To ale velmi rychle přechází do nervových příznaků, jako jsou křeče. Ta nepřímá otrava z nedostatku vody, ta je plíživější.
Začíná to apatií, pak přichází poruchy koordinace, to je ta ataxie, a postupně se to zhoršuje až k ochrnutí. A tady máme jeden naprosto ikonický detail, speciálně u prasat. Při té nepřímé otravě je totiž naprosto typický příznak, kterému se říká pozice sedícího psa nebo psí posed. To zvíře prostě sedí v takové nepřirozené pozici, která je přímým důsledkem toho neurologického poškození. To je takový ten detail, který si každý veterinář pamatuje. A teď přichází ten největší a nejnebezpečnější paradox ze všech. Co by asi udělal každý z nás? Vidíme dehydrované zvíře? Tak mu dáme napít, že jo? Logika. Jenže to je absolutně kritická a často smrtelná chyba. Proč? Protože ten rychlý přísun vody by způsobil, že se voda masivně nahrne zpátky do těch svrklých mozkových buněk. A výsledek? No, dramatické zhoršení otoku mozku a téměř jistá smrt. V jediném okamžiku se z léku stane ten nejhorší jed. Právě proto je ta léčba tak neuvěřitelně ošemetná. Voda se musí dávat hrozně pomalu a naprosto kontrolovaně. Tím zlatým standardem je dávka, která odpovídá přesně 0,5% tělesné hmotnosti za hodinu. A takhle se pokračuje 2 až 3 dny. Je to doslova závod s časem, který si žádá absolutní chirurgickou přesnost. A jak se to potvrdí na 100%? No, definitivní diagnózu, často bohužel až po smrti zvířete, potvrdí laboratoř. Když se podíváme na mozkovou tkáň, uvidíme tam zánět. U prasat je navíc typická přítomnost takových specifických imunitních buněk, kterým se říká eozinofily. No a pak samozřejmě chemická analýza, ať už jater nebo zbytků krmiva, ta pak jednoznačně ukáže, ano, bylo tu příliš mnoho soli. A tím se dostáváme na samotný konec. Celý tenhle příběh soli nám ukazuje, jak neskutečně křehká je rovnováha v těle zvířat. A hlavně, jak absolutně zásadní je naše role, naše péče. A tak tu zůstává jedna poslední otázka, která už není jen o biologii a chemii. Pokud je ta hranice mezi živinou a jedem opravdu jenom o dávce a přístupu k vodě, kde potom doopravdy začíná a končí naše odpovědnost?